Já jsem byl teďkom u Zuzanky a u Boženky, předal jsem jim to a musím říct, že jsem tam cítil hodně bojového ducha. Vůbec ti lidi nevyžadou žádnou lítost, bojujou s tím, co mají, a vládne tam hezká energie u Zuzanky a Boženky. Takže jsem si to užil a načerpal jsem si i já ten serotonin díky Petrovi Smejkalovi a dalším jako už hrdinům a Božence a Zuzance. Jak vypadá váš den se Zuzkou? Tak ráno vstane Zuzanka. Nejdřív stávám teda já, musím dát dohromady pojíst léky a teda pak vstane. Nasnídáme se, buď to někdy jdeme ven, když není nemocná, když je trochu nachlazená, tak si sedne do Plutonu, na který nám přispěli i hrdinové, je coach. Mm-hmm. No a pak teda Zuzanka si hraje, nebo jí masírujeme různě ručičky, viď? Buď to táta nebo máma, protože má takový to, vaří se mnou, pak abych měla já oddech, tak si ji převezme táta. Máma odpoledne si chvíli lehne. A může se nechat bez dozoru třeba hodinu, dvě, půl dne? Ne, takže 24 ne. Hodin denně. 24 hodin denně neustálá péče. A jako, ona je hodná, ona vydrží, když ví, že nás má za sebou někoho. Mhm. Ale jinak opravdu ne. Jinak ve všem, ale skutečně ve všem, je závislá na nás. Jo. A je statečná? Jo. Jo, je statečná, že jo, to ví, že jo, skvělá. A jinak ona jako rozumí všemu, jo, všemu rozumí, všechno chápe, akorát se špatně jako vyjadřuje, no a to, ale nemůžeme ji nechat samotnou, když já někam jedu, jak musí se starat chlap, a ten teda taky nemůže, takže vlastně všechno, co se týká lékařů, a ať už o tátu, veď, nebo o Zuzánku, tak všechno zařizuju já. Mě právě zajímá, jaký máte život, jo, oproti třeba člověku, který se nemusí starat o svoje dítě, který je nemocný. A mě zajímá ještě v noci, jak to máte v noci? V noci spím v podstatě se Zuzankou já, mám ji vedle sebe v posteli a táta jí chodí převracet, protože ona jako se sama nepřevrátí, takže neexistuje, že by měl táta jednou celou noc, že by spal tak po těch půl hodinách, hodinách, jí otáčí z boku na bok. Táta vstává po hodinách? Ano, v noci. Celou noc? Ano. Každou noc? Každou noc, celý léto. Krom toho, co jsme byli v lázních, jinak to dělá teda táta. A jako nějaký takový, jako jít do kina, nebo nějaká zábava v podstatě neexistuje. Jo, aby jsme šli třeba spolu do kina. Jo. Nebo někam, nebo si sednout, nebo to. Za celých 27 let opravdu ne. A když to takhle teďkom jakoby vidíte a dokážete srovnat váš život se životem svobodného člověka v podstatě, jo, změnila byste to rozhodnutí na začátku? Ne. Nezměnila bych, protože je to moje dítě, nám se narodilo takový, jaký je. My jsme řekli, že druhý nechceme, že teda se budeme věnovat jí, protože jednak jsme už byli věkově dost to, ale nelituju to, že jsme se ani manžel, ani já toho nelitujeme, že se o ní staráme. Akorát, že jak přibývají ty léta, tak jako nějaká ta choroba. Pravda taky je, že nám nikdy, a jak stojím pod živým Bohem, tak jako nám nikdy nikdo neřekl, pojď, my ti pohlídáme na odpoledne, na večer. Ne, všechno celou dobu je na nás. Je. Jo. Wow. Zuzko, ty seš normálně statečná ženská. Je. Ty seš statečná holka. Jo. A víš co? Máš statečný rodiče, víš to? Jo. Víte, co mojím, jste statečná rodina. Jo. Jo. Ale ono se řekne postižený dítě, že nic vám nedá. Dá. On se život obrátí úplně o 360 stupňů, ale ona nás naučila vidět krásu tam, kde normálně, když máte zdraví dítě, to nikdo nevidí. Jo, vysvětlovat, jak lítají ptáci, jak vypadá strom, jak vypadá, já nevím, běžná záležitost. Když zvedne ruku, kterou nikdy předtím nezvedla, je to pro nás úplně božský, úplně prostě fantastická záležitost. Wow, mně se na vás líbí, že nevyžadujete lítost, jako, že jste takový statečný, že jste vděčný samozřejmě za tu pomoc. Strašně moc. Jo, ale přitom nevystupujete jako chudinka. Jo, jako chudinky.
Jste prostě statečný lidi. Protože ani nechci, aby mě někdo litoval Zuzanku, protože ona je jaká je a ona si žije svůj život. Je spokojená a když je spokojená Zuzanka, jsme spokojený my. Jo, bych řekl. Víš? Jako, To je skvělý. Jako, ale pravda je ta, že byste nám strašně moc pomohli, protože jako co se týká finanční stránky, jako nebejt je kouč, tak my jsme ji nemohli pořídit tu židli. Ale to je vzájemný právě, jste pomohli i nám. No. Každému z těch dárců, jako jo, protože dárce získává víc než ten potřebný. To tak prostě je. Ale něco, co se nedá normálně koupit, jako jo. To je možná pravda, ale jako opravdu jsme našli i nějaký, jako vám říkám, jako to, že někam nejdeme, nebo že nemůžeme jít s ní na hřiště, aby si tam lítala. Ale děláme to jinak, viď? Hejte se tak, kouč vám nějak jakoby nepomůže. Může vám pomoct s tím, že vás udělá finančně jakoby nezávislý a vy si budete moct najmout třeba kamarádku nějakou pro Zuzku, která taky vám bude pomáhat a se Zuzkou se bavit, jo, a radovat, tak to můžeme, ale ostatně na vás. Ne? Samozřejmě. A právě teď, jako když jsem tam sele, jako i jsem si dala tu novou žádost s tím, že až mě odoperujou loket, tak já si ji nebudu moc chodit ven. A protože to jednou rukou neutlačím a manžel ten prostě chodit nemůže. Jo? Ten když přijde byt, tak máme vyhráno. Ale aby mě někdo vzal ven, abych měla nějakou respitní péči nebo něco takového, jo? Aby prostě s ní prošel do parku a podívat se někam, aby nemusela být doma. Já vím, že je to otázka, než se mi to zahojí, pak prostě nějaký bolesti nebo to jde všechno bokem, ale ten první ten to nejde udělat. Takže jako to. No tak jo, tak já se s váma rozloučím. Děkuju, že jste s náma, že jste měli odvahu požádat o pomoc a už nejste na nic sami. Už vás máme. A my vás taky. Už jsme s vámi. Tak čau. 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 Juhu.